Nazdar draku, vítám tě u dalšího videa na kanále Vyzkoušeno za vás a dneska to bude něco trošku jiného, než to bylo doposud. budou to zase příběhy, ale budou to příběhy z privátů, které se mi částečně staly, částečně nestaly, jsou to zase jakoby napsané povídky, takže tam jsou nějaký věci zkreslené, doplnil jsem do toho samozřejmě nějaký drogy, aby to bylo ono, takže reálně se to stalo bez drog tady to budete slyšet s drogama. V první řadě chci pozdravit všechny na Hero Hero, co mi dali suba. Popravdě vůbec jsem nečekal, že ta podpora bude tak velká, už tam máme nějakých 60 subů. Takže jestli chcete vidět nějaký peprnější videa, který na tomhle kanále nemůžou vít, ať už protože by dostali demonetizaci, anebo protože porušují pravidla YouTube, tak běžte určitě tam a za malý poplatek se vám vlastně tyhle ty videa odemknou. Jelikož dneska to jsou příběhy, které se mi staly na privátu, tak na Hero Hero dneska uploadnu jedno video, které je o příběhu, co se mi stalo na privátu. A je to o tom, jak jsem se de facto omylem málem předávkoval zeldoxem, málem jsem přestal dejchat. Takže kdo to chce slyšet, tak vás budu muset odkazovat tam, protože tady to nemůže výjít. Jinak kdo by měl zájem o tuhletu mykinu tak můžete sledovat můj Instagram, na kterém vlastně pravidelně dávám updaty ohledně toho, jak se to má s merčem. Ze zadu je krásný Pauli Poison, krásný plastik, krásný Royal Steel a krásný já. Děkuji za pozornost, ale teď už si to sundám, protože prožijeme v tom fakt horko. Tak jsem zpátky a jdeme na ty příběhy. Poslání. První příběh se datuje do doby, kdy mi bylo asi 14 nebo 15 a nebyl to přímo privát, ale jedna kámoška, Laďka, mě pozvala, že budou mít takovou kalbu, budou to mít tady kousek za Prahou, teda ono to jako technicky ještě spadá pod Prahu, ale jezdí tam takový ten vesnický bus. A říkala teda, že tam má takovou chatku s menším pozemkem a že se tam můžeme skalit. Já jsem říkal, jestli můžu vzít nějaký kámoše, anebo kdo tam teda bude, jestli nás může přijít víc. Ona řekla, že tam budou nějaký lidi z Modřan tady, což jako samozřejmě v pohodě, my se rádi seznamujem. <laughs> tak jsme si teda řekli, že OK, vzal jsem si s sebou tři kámoše, Mikyho, Ryana a Kubu a v osudný den jsme tam teda vyrazili. Když jsme tam přijeli, tak jsme byli jako příjemně překvapený, že ten prostor byl jako celkem fajn. Upřímně vevnitř jsme skoro vůbec nebyli v té chatce, ale byli jsme venku, kde byl udělaný takový posezení, byl tam velký stůl a několik židlí. Bylo nás tam dohromady třeba 17 a byla to celkem kalba. Co se ale začalo dít? Bylo to, že těm klukům, co tam byli s náma, tak jim došel chlast, protože já nevím, prostě byli jsme malí, takže asi neměli moc peněz a koupili si ho málo. Takže občas jsme tam někomu dávali napít, ale už nám to taky docházelo, takže všichni začali být takový jako nevrlí, protože nikdo neměl co pít. Ale mám takový pocit, že tam hulili trávu nebo něco takového, takže takže se zabavili tímhle způsobem. Byl tam nějaký kluk, který mu říkali Kraken, ten byl úplně zelený, jsem myslel, že umře za chvíli. No ale v pohodě, kalba pokračovala, bylo to furt dobrý. Co se stalo po chvíli, bylo to, že lidi začali házet věci do bazénu. A v tom bazénu najednou byla prostě lucerna, byly tam ty židle, na kterých se předtím sedělo a všichni lidi tam byli rozutíkaný potom po tom pozemku, rozdělený do skupinek. My jsme tam furt seděli u toho stolu. No a když už tam naházeli úplně všechno do toho bazénu, tak jsem si říkal, ty vole, fuck it, prostě. Hodili jsme tam ještě celý ten stůl, takže už tam vůbec nebylo kde felit. <těk> Pak jsme to samozřejmě pomohli vyndat, jo, a všichni s tím byli v pohodě, takže žádný jako vandalismus prostě normálně. Nikdo nepřišel k újmě. Chápeš. Co se ale stalo potom? Z toho baráčku té holky začaly najednou vybíhat lidi prostě, že tam uniká plyn nebo prostě, že tam něco hrozně smrdí. Tak jsme si tam jako šli čuchnout. A prostě opravdu jsme cítili takový jedovatý zápach. My jsme byli teda s klukama malí, takže nás jako nenapadlo, co by to mohlo být jinýho. Protože jsme byli takový kidi, ještě byli jsme navíc jako ožralí. No a byli jsme takový jako samozvaný zachránci, začali jsme to tam evakuovat. Ale najednou jsme tam v takové kuchyňce, co tam byla, našli dva vystříkaný pepřáky, takže jsme vyběhli ven, jako říkáme, tyhle, tady to někdo vystříkal pepřákem. Nikdo se k tomu nechtěl přiznat, takže Oni se asi mysleli, ty lidi, co to tam vystříkali, že jsme jim jako zkazili zábavu nebo něco takového, tak byli na nás nasraný. Nebo fakt jako popravdě nevím, co se tam přesně stalo. Tak se to nějak zapomnělo a kalilo se dál, že jo, nikoho nevyhodili nebo takhle prostě normálně se kalelo dál. My jsme si začali říkat, že ta holka asi jako si tam nevzala úplně nejlepší sortu lidí, nebo prostě, že chápeš, že mezi tou partou se našli nějaký jeden, dva čuráci, co to tam prostě chtěli v ostatním kurvit, nebo prostě se chtěli chovat jako zmrdečci, chápeš, byli jsme jako malinký. No a já mám takový pocit, že nám docházel chlast. Takže my jsme si řekli, že půjdeme na Hasovku, tam je takový McDonald, a že se prostě projdeme lesem z Cholupic a vyjdeme na té Hasovce u toho McDonaldu a tam se nažereme a pak třeba pojedeme domů nebo něco takového. Když jsme šli k takovým vrátkům, co tam byly, co vedli pryč z toho pozemku, tak za náma přišla taková holka, nebo já nevím, jestli ona zrovna přicházela od tamtuť, od těch vrátek, a ptala se, kam jdeme, no tak jsme jí říkali, že jdeme do toho mekáče na hasovku a že se tam chceme jako najíst, že se jdeme projít lesem. Ono je to teda docela daleko, ale jak jsme byli ožrady, tak nám to moc nepřišlo. No a co se stalo potom? My jsme vyšli z těch vrat a ušli jsme třeba prostě 10 metrů. A najednou ta typka z ničeho nic se rozutekla zpátky. No prostě začala běžet zpátky, tak jsme se za ní jenom podívali a šli jsme dál. No, ale najednou, jak jsme šli, tak za náma vyběhlo prostě asi 11 typků a z ničeho nic se do nás chtěli pustit, že jo? Tak říkám, hej, co se stalo, ty buďte v klidu. A někdo z nich řekl, že jsme tu typku chtěli znásilnit, že prostě má tam běžela za nima a řekla jim, že jsme ji chtěli znásilnit. Tak říkám, Ježíš Maria, ty. Já, jak jsem byl trošku vožralý, tak mi to přišlo samozřejmě jako blbost. Říkám, to je píčovina, ty, to je nějaký nedorozumění, vůbec nevím, o čem mluvíte. A teď všichni ty vole tam na no, jo, vy zmrdi, prostě, jako na holku si dovolujete, ty vole, vy jste chtěli znásilnit, vy čuráci, hovada. Já říkám, ne, to není pravda. A vlastně nevím, jako třeba jim ta holka nic takového neřekla, třeba to byla jako jenom záminka. No ale každopádně jeden ten můj kámoš Ryan, co tam byl, tak ty vole vytáh peněženku a z ní vytáh žiletku a začal hřát na nějakého toho týpka tam, že ho pořeže prostě, jestli, že jestli se někoho z nás dotknou, že prostě ho pořeže jako v sebeobraně že mu nedávají na výběr a znělo to tak, že je úplně nepříčetný. Takže já nevím, jestli si to nějak jako rozmysleli kvůli tomu, nebo jestli nás chtěli jenom postrašit, možná, možná jsme byli jenom šachci a chtěli nás postrašit, co já vím. Nikdy se nedozvím, jak to doopravdy bylo. Nicméně pracujeme s tím, co jsme se dozvěděli a to je, že jsme tu typku chtěli znásilnit, což není pravda. <laughs> jako, Fakt, no takže ten kámoš se tam s nima chvilku jako slovně hrotil. No a nakonec teda nějaký jejich vůdce, a, nebo jako v úvozovkách vůdce, e, si mě tam vzal bokem, jo, že jo, říkal, hele, ty se jedinej normální, ty vole, vysvětli mi, co se tam vlastně stalo. Já jsem mu to teda všechno normálně řekl, že jsme chtěli jít do toho mekáče a že ta typka, kterou jsme tam potkali u té branky, tak říkala, že se projde s náma. A pak, že prostě utekla za nima a že nevím, jako co je, že to je nějaký nedorozumění, protože my nejsme prostě takový dementi. On teda říkal OK, ale kluci jsou prostě úplně vyhrocený, tak běžte do prdele prostě a Dobrý. Já jsem teda šel zpátky, já jsem šel zpátky za klukama a říkám, hele dobrý, ty vole, jdeme do píče, protože ty vole, tady asi už nemůžeme bejt. A tak prostě kvůli tady tomu v uvozovkách nedorozumění nás úplně vyštvali ven, což bylo fakt jako divný. Nejho nejhorší bylo, že oni ještě prostě, když jsme jim říkali, že chceme jít do toho mekáče, tak nám říkali, že na hasovce není mekáč. Jenomže na hasovce je mekáč. Teď vám normálně ukážu mapu, kde je ten mekáč a kde vedle něj je ta zastávka hasova, jo. Takže bohužel ten mekáč tam opravdu byl. Nicméně potom jsme dali ještě srazy s našema felákama, který ten den někde feleli jinde. Oni byli ještě takový jako, hej ty vole, tak jdem to tam vymátit do píči, jdem to tam vymátit, jdem se jim pomstit, to vlastně neměli takhle vyhazovat, prostě <laughs> vlastně hovna. Protože v ten moment nás jsme nebyli čtyři, ale bylo nás třeba patnáct, že jo, takže všichni se cejtili. <laughs> ale k ničemu takovýmu samozřejmě už nedošlo. Pak tady mám takový dva kratší příběhy, takový doplňující. Samozřejmě ani jeden z nich není reálný, ale je to napsaný, vymyšlený. Podle reální události, která se stala Akorát je to zase trošku doplněný O nějaký O nějaký den sos navíc Jednou měla moje kámoška narozeniny No a jelikož její otec byl ten týden pryč Prostě byl někde asi pracovně Nebo takhle Tak její máma jí dovolila, aby tu oslavu udělala u sebe A aby tam vlastně pozvala Koho chce, že ta máma bude vedle V pokoji a nebude si toho všímat Já jsem tam teda přijel A přijeli tam nějaký random lidi Ty lidi vytáhli tripy, no a do hodiny tam byli všichni na tripu, prostě úplně všichni byli na tripu, každý tam jenom tak jako koukal, všichni se hrozně smáli. Když tu najednou někdo zazvonil, ta kámoška tam šla teda otevřít, protože to bylo jako divný a všichni stichli a slyšeli jsme, jak se tam povídá jako s policií, no a jelikož ona byla na tom tripu, tak jsme si říkali, no tak to je jasný, ty se na ní podívají a vlítnou dovnitř, že co se to tam děje, nějaký nelegální jako činnosti a všichni byli teda potichu. A ona, co udělala, bylo, že došla pro tu mámu a ta máma se za nás jako zavázala před těma policajtama, že tam máme oslavu a že teda, ačkoliv si sousedi stěžovali, takže prostě bychom to rádi chtěli doklepnout ještě aspoň hoďku, dvě hoďky a že se stišíme. Tohle bylo už po nočním klidu, že po 10 hodinách večer. Díky bože, ty policajti tam nevtrhli, nenaběhli tam prostě mezi těch třeba dalších 15 lidí, co byli na tripu. Jinak by to bylo, ježišmarja, prostě špatný ty vole, představ si, takhle představ si, že seš na tom LSD, a teď se tohle stane, že jo. A ty to nechápeš, ty si říkáš, že kurva, ty vole, co se to děje, to ne. No ale nakonec tady máma nás posejfila, ona teda nevěděla, že tam všichni jsou na tripu. Takže tak, no. Jo a ještě bych chtěl něco doplnit na téhle akci, jsem nebyl, jenom jsem o tom jako slyšel z doslechu, takže tak. Další věc je privát, na kterým jsem taky nebyl, ale viděl jsem video. Na tom videu byl týpek, který se tam prostě moc vožral. No a ono to právě bylo vo Vánocích, takže tam měli vánoční stromeček a ten týpek prostě byl úplně jako takhle malátnej, prostě uh, došel k tomu stromečku takhle. Vytáh to péro prostě na ten stromek. U toho samozřejmě nikdo nenatáčel, jo, to se nebojte. Vytáh péro na ten stromek a já nevím, jestli začal chcát, ale pro dobro tohohle příběhu věřím, že jo. Kdo prostě si tam popisal ten stromek, než mu někdo řekl, přestane. No a potom, co přestal, tak se odbelhal prostě do přecíně. Tam se, tam se slíknul kalhoty, tak, takhle prostě furt dělal. A stál u toho prostě a dělal tohle to, co to jako je. No a z toho vzniklo to video, kde on prostě dělá. A ne, že by tam jako leštil bambus nebo něco takového. Prostě jenom dělal tohleto a nikdo nevěděl, co dělá. Jo, a na stejném bytě se stalo to, že někomu někdo nabyl do boty. Myslím, že to byl ten stejný týpek, možná to bylo dokonce ve stejný den. Já vím, že tady ty dva poslední příběhy nebyly takový jako, jako ten první, prostě nebyly tak obsáhlý, ale přišlo mi dobrý to doplnit i o něco takový Díky, že jste dokoukali tohle video dokonce. A jestli chcete slyšet o tom, jak jsem se omylem málem předávkoval Zeldoxen, tak běžte na Hero Hero a to video si můžete čeknout tam. Dneska večer ho tam nahraju.